Já bych prosila 5 dobrovolníků, rodičů, aby se k nám přišli přihlásit. Tak a teď bych prosila všechny masky na plác, tančit, představit se nám, aby porota mohla vyhodnotit, pojďte se nám ukázat. A na druhou stranu. Tak si pokud vyhnu trochu, jste tady samý chlapy, tak sportujeme. Na druhou stranu. Výborně, tak nám je hrál Dominik. Tak, šikovné. A bude to všechno snědený, budou prázdný pusy. Tak jeden trošku pozbudit. Ukážete pusinky, budou prázdný pusy. Tak máme vítěze, další. A trošku pozbudíme. Jeden, dva, tři, čtyři, pět. Tak jedem, trošku jedem, tvařte se veselé, protože jinak doma nebude žádná večeře. Byl takový nápad tady, že by to mohl vyhrát tenhle poslední. Tak kdo má prázdno, přihlásí se. No tak to je teda, takže pokračujeme. Seberte to. Tady máme vítěze. To je hrozný Schwindt Thomas. Takže to vypadá, že jsi šlo večeře. Maminka jenom vůdku, jo. Tak. Děti, platíme, maminka, máme vítěze. Tady. Nevidím. Máme. Marunka. Tak, když si vidíte, tak je proslavku. Máme. Mareče. 150. Číslo 150. Tak a vylosují nám další. Číslo 148. 160. Tak pojď. To 52. 171. 142. It's